Čaute lidi, mám tady hru Dead Puzzle a nahrála jsem mě sice, ale nenahrála jsem mě se zvukem. Zapomněl jsem tam dát, aby se mě nahrával zvuk, jo? Takže to je prkínka, chybí. Tak, načte se mě to za chvilku. Hele, zrovna reklama se šachy, no. Šachy? Proč zrovna šachy? Já nechci šachy. Já chci hru. No konečně. A kdybyste se ptali, proč 6. level, tak kvůli tomu, že minule, co jsem to natáčel, tak jsem to natáčel třeba 20krát po sobě. 20krát po sobě. Kvůli tomu, že ne, že buď to se mě to nenahrálo s ničím, anebo se mě to v půlce vyplo. A nechtěl jsem se s tím paplat. A nebo to bylo moc krátký nebo moc dlouhý, nechtěl jsem mě s tím prostě paplat. A máme tady reklamu. Ej, kamo, když to tam úplně pasuje, tak proč bych to tam nemohl dát? Dělej! Kamo! Já to radši skipnu. Kdy já to skipnu v tom videu? Já to teďka dabuju. Víte, co je dobrý nápad? Hrát si na trampolíně s nožíkem, jupí! To je úplně nejdebilnější smrt. Víte, co se stane, když týpko jdeš energetiák? No, dá si energii, dá si tam větší a potom se mu rozbije stroj a spadne do ohně. Fortnite, hra roku. Jdem na další level. Kámo, co tady týpko můžu dát? Barvivo na vlasy. Šimpanzíny, bananiny. Kámo, co jsem to provedl? Kámo, to je úplně ta nejvíc debilní smrt ever, že ti někdo přesekne tím křovinořezem hlavu. Level těžký. Já se vlastně ani nepamatuju, kde jsem to skončil. Hop. Ten to můžu dát. Víte co? Pojď týpku, to dáš to. Kámo, můžu ti něco říct? Já jsem čekal, že spadneš dolů a ne, že se ti v půlce zasekne hlava. Kámo, to není Headball 2, ale bychom taky mohli natočit video, pokud budete chtít. Ještě s mým kámošem, kterýho si taky pozvu do videa. Který se jmenuje Michal. Hele, co bych tady týpku mohl dát? Krumpa, čupí. Kámo, to je úplně zase nejvíc blbá smrt ever. Jdem na další level. Zase Rick a Morty, máte rádi ten seriál, protože já jo. Zatím je to docela v pohodě. Jako hra. Kámo, jsem myslel, že to přežiješ víc. Tady týpko jde úplně nejvíc family věc, která nikoho nikdy nezabila. Kolu. Kámo je mrtvej. Při nějakým románu, na který se kouká. Jo. Kámo, nejde se už na další level. Kámo, já to tady teďka dabuju a vidím tady tu reklamu tady takhle dole. Já to zacenzuruju v editu. Nebo aspoň teda budu muset. Tak. Reklama, jupí. Tak, když tam ten mobil pasuje, tak proč bych to tam nemohl dát? Já to přeskočím stejně. Hele, tady, co by se tady týpkovi mohlo stát? Co by se mu mohlo stát? Co? Že flákne do kovadliny. Děti, koukejte si, kam se káte, jinak se vám stane přesně tady to. Zase ta reklama. Hej. Tak dám mu tady to, aby si zahrál, tady to nevím, jak se jmenuje. Hele, nebo mu dám rovnou kytaru. Dej si kytaru. Kámo, to je zase úplně nejvíc smrt ever. Zase ta reklama. Ale fotoaparát, vyfoť si ten úl plus jídlo a šampanský. Teďka si dej šampanský a zhebneš na vosy. Super. Zase ta reklama. Tato reklama stojí za pěknou prd. Za velký prd. Já nevím, kolik se ještě dáme levelů, teďka asi už jenom pár. Kámo, co by se tomu týpkovi mohlo stát? Co? Kámo, je tady nápověda.
Je tady jasná napověda, co byste udělali? Já bych udělal toho. Kamo. Vzal bych střebo, dělal mu to do piva. A... Tady jaké máte ukazený, co jsem stal. Zase reklama. Teďka tam byla na Fortnite, super. Kamo, tady je jediná věc, co udělat, a to je udělat tady to. To je všechno. Super, tady týpek může zhebnout na... Kámo, tady to se bude zapsat v dějinách z toho, že zhebneš na nějaký blbej věc prostě, ano. Tady to bude asi poslední reklama, kterou si dáme. No, nebo, já nevím, asi si dáme ještě tady tu. A to bude konec, tak zatím čus.